Dámy a pánové, ten titulek, který vidíte za námi, by měl být spíše rozšířen o slovo venkov, protože my jsme vždycky zdůrazňovali, že nám nejde jenom o to produkční zemědělství, ale o celé pojetí venkova jako takového a uvidíte potom z těch priorit, které vám představíme, že skutečně z velké části nám jde právě o zlepšení života na venkově. Pojďme nejprve k těm prioritám. Tak je zcela jasné, že zemědělství a venkov nemohou existovat bez řádných a správně vykonávaných vztahů k půdě. Právě tady má Česká republika největší rezervy. Právě zde se doposud 20 let po revoluci nepodařilo narovnat vlastnické vztahy k půdě. Máme mnoho set tisíc parcel, které nejsou fakticky pro své vlastníky přístupné a naší prioritou stále je a stále bude narovnání vlastnických vztahů k půdě. S tím souvisí samozřejmě i urychlení odprodeje státní půdy zemědělcům. My se zde zavazujeme, že do roku 2014 odprodáme minimálně 50% té zbývající státní půdy zemědělcům, kteří ji užívají. S půdou na druhé straně souvisí také její ochrana. A to nejenom ochrana před působením znečišťujících látek, což je samozřejmě také důležitá záležitost, o které budeme hovořit, ale především ochrana před jejím využitím pro jiné účely než pro zemědělství. Víte, že jsme podporovali návrh novely zákona o ochraně zemědělského půdního fondu. Bohužel v této etapě se nepodařilo jej dotáhnout do konce, nicméně všechna ta opatření, která zpřísní vyjímání ze zemědělského půdního fondu, zvýší ty poplatky za to výjimutí v závislosti na úrodnosti půdy, všechna tato opatření podporujeme. Na tom druhém obrázku už se dostáváme spíše právě k tomu produkčnímu zemědělství a zde zdůrazňujeme, že zemědělství České republiky je neoddělitelně spjato s evropským zemědělstvím, je součástí společné zemědělské politiky Evropské unie a kdokoliv bude chtít zlepšit podmínky pro české zemědělce, musí umět dobře vyjednávat v Bruselu. Jsem přesvědčen o tom, že vy, kteří jste nás sledovali na tom rezortu po těch několik let, tak jste určitě viděli, že jsme byli velmi aktivní, velmi razantní při hájení zájmu našich zemědělců v Bruselu a hodláme tak pokračovat dál. Pokud se dostaneme zase zpátky do České republiky, tak chci říci, že vedle takového toho obvyklého pojetí zemědělství, to znamená ta velká produkce, velcí výrobci potravin, velké supermarkety, které způsobují zemědělcům spoustu problémů, tak naší prioritou je také podpora malých producentů, takových, kteří se dovedou zaměřovat na určité lokální speciality, na něco, co skutečně v supermarketech nenajdete a co fakticky může být pro tyto zemědělce konkurenceschopné. Během svého působení na ministerstvu zemědělství jsem prosadil vyhlášku o takzvaném prodeji ze dvora, respektive o malých provozech, malých potravinářských provozech. To znamená, už dnes, nyní je možné, aby zemědělec zpracovával v malém svoji produkci a přímo ji v určitém omezeném regionu prodával. Na druhé straně ovšem je pravda, že zde je spousta přetrvávajících administrativních překážek. Ten boj s těmi všemi regulacemi nikdy nekončí a my se zde zavazujeme, že jej povedeme dál. Stejně tak chceme, opět mohu zde navázat na tu práci, kterou jsme dělali na ministerstvu zemědělství, odstraňovat všechny nadbytečné regulace, které nám ani Evropská unie sama nepředepisuje, které jsou fakticky výmyslem některých našich úředníků, řekněme. Tyto
Regulace jsme doposud odstraňovali v takzvané antibyrokratické komisi, kde jsme spolupracovali s nevládními zemědělskými organizacemi. Bohužel během působení mého nástupce na ministerstvu zemědělství antibyrokratická komise prakticky ztratila svoji autoritu, ztratila svoji funkčnost a my se zde zavazujeme, že se k této věci vrátíme znovu.